Druhá světová válka, část 13. V minulé části jsem se věnoval plánům a strategickým cílům obou válčících stran v dlouho připravované ohromné bitvě v Kurském oblouku. Na německé straně se jednalo o operaci Citadela, na té sovětské straně se jednalo o operaci Kutuzov. Jak jsem již říkal, obě strany do tohoto prostoru stáhly ohromné vojenské síly a stejně tak ohromné technické síly. Na závěr povídání o bitvě u Kurska se počtu vojáků a zbraňových systémů zmíním podrobněji. Dnešní díl začnu povídáním o průběhu této bitvy, která víceméně rozhodla o osudu druhé světové války, alespoň co se týče evropských válčišť. Německé předběžné akce předcházející samotné bitvě byly zahájeny 4. července 1943 odpoledne a jako první se dala do pohybu 4. tanková armáda. Akce, jakýsi ostrý průzkum bojem, byla z německé strany sice úspěšná, ale zjistilo se při ní, že téměř čtvrtina brigády panterů musela být vyřazena pro technické potíže a to byla pro německé velení velmi nepříjemná zpráva. Vlastní německý útok operace Citadela začal 5. července v 4:30 ráno. Sovětské zdroje ale udávají, že těsně před zahájením německého útoku provedlo sovětské dělostřelectvo na základě informací jednak od rozvědky a jednak od německých přeběhlíků o plánovaném začátku německé ofenzívy zdařilý a mohutný dělostřelecký přepad. Způsobil německým úderným jednotkám v prvním útočném sledu značné ztráty. Na druhé straně, tedy na německé straně, se uvádí na základě protokolu jen o krátké rušivé palbě bez významných následků. Je to samozřejmě. Podobné protichůdné informace podávají válčící strany za všech válek již od nepaměti a nebylo tomu tak samozřejmě ani ve druhé světové válce. Wehrmacht se začal valit v ohromném množství na sovětské pozice, ale brzy bylo německému velení jasné, že plán nebude možno splnit tak rychle, jak němečtí vojevůdci očekávali. V prvních dnech bitvy sice Němci dosáhli určitých výsledků, ale záhy bylo jasné, že se postup stále více zadrhává a ztráty neúměrně rostou. Německý postup v prvních dnech bitvy byl zásluhou jednoho důležitého faktoru. Luftwaffe totiž měla na nebi nad bitvou zřetelnou převahu a byla schopna bez problémů zajišťovat letecké údery proti protivníkovi a tím zajišťovat velmi významné vzdušné krytí útočícím jednotkám. V této fázi boje bylo zničeno právě protitankovými bitevníky mnoho sovětských tanků, ale i děl, včetně velkých ztrát na lidech. Stavka nejvyšší sovětské válečné velení však zareagovala rychle a do prostoru Kurska přesunula tisíce letadel, takže sovětské letectvo brzy získalo nad Luftwaffe značnou převahu. U ní se také začal velmi brzy projevovat nedostatek leteckého benzínu, protože logistické zásobování měli Němci mnohem složitější a delší než Rudá armáda, která nedostatkem ničeho netrpěla. Luftwaffe se tak musela rozhodovat buď bránit své jednotky před sovětským letectvem, a nebo sama útočit na pozemní jednotky nepřítele. Oba tyto úkoly najednou splnit nedokázala, na rozdíl od sovětského letectva, které bylo neustále posilováno i v průběhu bitvy. Zatímco, jak jsem říkal, na počátku bitvy u Kurska měla převahu Luftwaffe, za velmi krátkou dobu tomu bylo naopak. I taky ale nutné dodat, že většina německých ztrát spadala na účet velmi přesně, dobře a hlavně rychle střílejícího sovětského dělostřelectva. Již následující den po celodenní velmi tvrdé bitvě, tedy 6. července, bylo skupině armád střed a jejímu velení jasné, že asi nebude schopna splnit své úkoly.
Skupina armád Jih zatím pokračovala v plánovaném postupu, ale i u ní se začalo projevovat zpoždění, především proto, že Rudá armáda proti této armádě začala nasazovat zálohy. Němcům především chyběla pěchota k zajištění týlu útočících tankových jednotek a proto se společně Manstein i Model obrátili na Hitlera, aby jim povolil nasadit pěší zálohy. Hitler tuto žádost svých vojevůdců zamítl. Většina vojenských odborníků, kteří se operací Citadela podrobně zabývali, usoudili, že právě toto byl moment, tedy Hitlerův zákaz použití pěších záloh, který pohřbil úspěch celé této operace. A bitva pokračovala. Během 7. až 10. července obě německá uskupení ještě postupovala. Do operačního pásma sovětské obrany se ovšem podařilo proniknout pouze skupině armád Jih, zatímco skupina armád Sever sváděla velmi těžké boje a navzdory opakovaným útokům, kdy byli pěšáci na hranici svých sil, se nedostala téhle nebo dále než 5 a místy až 10 kilometrů. Zároveň vždy po odražení německého útoku Rudá armáda okamžitě podnikla protiútok a Němci měli až neúnosné ztráty. Tato sovětská taktika způsobila, že se dne 10. července německý útok zastavil. A opět přišla Hitlerova chyba. Poskytl na pomoc skupině armád Střed polovinu leteckých sil skupiny armád Jih, čímž prakticky zpomalil postup zatím vítězící této skupiny sil a přitom ani tato pomoc severní skupině nebyla nic platná. Navíc byl v té době Hitler velmi nervózní. Na své generály neustále řval, měnil co chvíli vydané rozkazy, čímž situaci v boji ještě zhoršoval. Příčinou jeho nervozity byly informace rozvědky, že hrozí bezprostřední invaze spojeneckých vojsk na Sýrii a možná i na Balkáně. Rozvědka měla pravdu. Skutečně k invazi na Sicílii angloamerickým vojsky došlo právě 10. července 1943. Zároveň německá propaganda vykřikovala do světa, že útočí nikoliv Němci, ale právě Sověti a že tanková německá vojska neutrpěla dosud významné ztráty. Pravdou byl opak. Sovětské T-34 nové generace sice nedosahovaly, co se týče opancéřování a dělostřelby úrovně německých Tigrů a Panterů. Za to byly mnohem rychlejší a hlavně bylo jich stále víc a víc. Taktika sovětských tankových vojsk spočívala v jakémsi tankovém rojení, kdy tanky neustále velkou, někdy dokonce maximální rychlostí kroužily kolem pozic německých tanků a opakovanou střelbou je nakonec ničili. Pravda je, že pokud se německým těžkým tankům podařilo sovětský T-34 zasáhnout, znamenalo to většinou smrt posádky a totální zničení tanku. Ale jak jsem řekl, němečtí tankisté měli problémy se zaměřením neustále rychle jezdících T-34. Hitler potřeboval operaci Citadela rychle ukončit. Na Sicílii se mu rojil jeden výsledek za druhým a neměl tolik sil, aby mu mohl zabránit. Pokud by v bitvě v Kurském oblouku rychle zvítězil, mohl by přesunout vojska na další jihoevropská bojiště a na východní frontě by přešla vojska do aktivní obrany. Proto vydal 12. července rozkaz povolující nasazení záloh. Ale to už bylo příliš pozdě. Rudá armáda právě tento den zahájila silný protiúder operaci Kutuzov a začala druhá, rozhodující fáze bitvy. Koněvův stepní front zahájil společně s Voroněžským frontem mohutný úder proti skupině armád Jih, přičemž Rokosovského střední front tvrdě a s mohutnými silami zaútočil na skupinu armád Střed. Ta se sice s útokem vyrovnala, ubránila se, jenže v zápětí zaútočili na severní části Oralského oblouku západní front a Brjanský front,
které za těžkých bojů prolomily německou obranu a bezprostředně ohrozily týl německého údorného uskupení. Maršál Günther von Kluge musel veškeré zálohy nasadit právě proti tomuto nebezpečí a přitom stáhl i rezervy Modelova uskupení, což znamenalo, že akce skupiny Střed v Kurském oblouku nebudou moci smysluplně pokračovat v útoku. Tento postup ovšem Hitler tvrdošeně odmítal, a to až do okamžiku zrušení celé operace. Na jihu se zatím u vesnice Prochorovka střetla v přímém boji ohromná masa stovek tanků a tato série střetů je označována jako největší tanková bitva historie. Ano, co se významu týče, tak je to jistě pravda. Ale co se samotného počtu tanků na obou stranách týče, tak to nebyla nejmasovější a největší tanková bitva. Tou byla málo známá bitva u Dubna, a to v červnu 1941. Pokud existují dokumenty, jistě se k této bitvě vrátím. Ale nyní se vrátím k bitvě, konkrétně k tankové bitvě u Prochorovky. Dnes jen krátce, později popíšu podrobněji. U tohoto tankového střednutí je výsledek poněkud sporný. Obě strany totiž prohlasují jako své vítězství. Je nepochybné, že Manstein sovětský útok odrazil a údajně byl, alespoň on sám to osobně Hitlerovi tvrdil, připraven a schopen pokračovat v úderu. Váleční historici se domnívají, že on situaci skutečně viděl takto, protože když Hitler zrušil operaci Citadela, odebral Manštejnovi část jeho tankových jednotek a velitel skupiny armád jich ostře protestoval. Tvrdil totiž, že porazil hlavní síly protivníka a nastal čas jej dorazit. Toto tvrzení ostře odmítá sovětská strana. Manstein totiž vůbec zřejmě nevěděl, že Rudá armáda ve chvíli, o které hovořil, disponovala rozsáhlými zásilami záloh, které dosud do bitvy nenasadila a mohla tak kdykoliv učinit. Tyto zálohy měly větší množství tanků než Manstein, takže by při pokračování útoku byl zřejmě úplně zničen. Ale to jsou jen dohady. Fakta byla jiná. Abychom se tedy dobrali pravdy, je třeba si položit dvě otázky. Proč se Manstein musel vzdát útoku na Prochorovku? On sám tvrdil, že kvůli rozkazu Hitlera a odvelení jeho jednotek jinam. Sovětská strana tvrdí, že příčinou nedobytí Prochorovky byly ohromné ztráty a že bitvu Manstein de facto prohrál. A druhá otázka zní, byl Manstein schopen pokračovat v akci a zvítězit? Stanovisko sovětské strany je jednoznačné. Nemohl. Z Manštejnových pamětí, jeho protestů vůči samotnému Hitlerovi i následnému jednání je zřejmé, že se upřímně domníval, že zvítězit může. Ovšem, zřejmé je i to, že měl velmi zkreslené představy o velikosti dosud nedotčených záloh Rudé armády, ale i o skutečné situaci armád skupiny Střed, tedy německých armád. A jsme u vyjádření několika světově uznávaných odborníků, kteří podávají jednoznačnou odpověď na obě otázky. Manstein Rudou armádu neporazil, jak se domníval, a šance na jeho úspěšné pokračování v útoku byly tudíž naprosto jasně zcela nulové. Takže zpět k průběhu vlastní bitvy. Hitler nakonec všechny požadavky Manstejna odmítl, odebral mu druhý tankový sbor SS, ale nezasáhl, když tvrdohlavý Manstein se rozhodl na vlastní pěst pokračovat v akci. Musel se sice vzdát hlavního úderu, ale hodlal zničit co nejvíce jednotek nepřítele. Ve svých akcích na vlastní pěst pokračoval až do 22. července, kdy mu Hitler odebral další jednotky a přísně mu nařídil všechny akce ukončit. V průběhu srpna provedla Rudá armáda generální útok v Kurském oblouku i v Doněcké oblasti, který zahnal německá vojska daleko zpět.
Rudá armáda získala všechna území, ztracená během německé prvotní ofenzívy, a srpna dobyla dva nejdůležitější opěrné body Machtu, Orel a Bělgorod. A tím jí byl umožněn bleskový postup až k Dněpru. Němce velice poškodila tvrdohlavost Manštajna, který žil v iluzích ohledně sil nepřítele a vůbec svou skupinu armád nepřipravoval na ústup, což později vedlo k panickému úprku, kdy němečtí vojáci v šíleném strachu před rychle postupující Rudou armádou zanechávali na místě vše, co by jim v útěku překáželo. Dokonce měli takový strach, že než by tankisté natankovali prázdné nádrže a pohonné hmoty tam měli, nechali raději tanky stát, naskočili na ty, které měli pohonné hmoty a prchali, jejich velitelé měli nádrže prozíravě plné a utíkali s nimi. I takové situace na úprku nastávaly, a to jen proto, že maršál Manštajn neorganizoval spořádaný a důsledně dodržovaný organizovaný ústup. A nyní se podívám na výsledky této gigantické bitvy. Původní německá myšlenka na velkou vítěznou bitvu na východní frontě by snad nemusela být mylná, i když průběh války již s největší pravděpodobností zvrátit nemohla. Musíme si uvědomit, že v té době se ohromný sovětský válečný průmysl rozjel na nejvyšší obrátky a například letadel či tanků vyráběl dvoj- až trojnásobné množství, než byli schopni Němci, a to počítám jejich výrobu i z porobené Evropy. Ovšem místo, ale i způsob vedení boje v této bitvě byly z německé strany zvoleny velice nešťastně a hlavně odklady a Hitlerovo váhání ohledně nasazení záloh zmařili i ty poslední malé šance na úspěch. Toto tvrdí vojenští analytici současnosti. Ovšem jiní, a je mezi nimi naprostá většina západních, tvrdí, že v roce 1943 už nebylo v silách nacistického Německa ochromit Rudou armádu a situace v průmyslových potenciálech, ale i lidských zdrojích vylučovala, že by se situace vůbec někdy mohla změnit v Hitlerův prospěch. Němci potřebovali rychlé vítězství a značné zničení Rudé armády, která by se musela z útočných akcí stáhnout a léčit si rány a doplňovat stavy vojsky techniku. A Hitler by tak mohl čelit spojenecké invazi ve Středomoří. Němci v této gigantické bitvě utrpěli značné ztráty, nebyli však naprosto zdecimováni a kladli i nadále tvrdý odpor. Na druhé straně Rudá armáda rychle vyplnila ztráty jak vojáků, tak techniky a velmi rychle přešla do zdracujících útoků. Například 3. srpna začala operace vojevůdce Rumjancev. 7. srpna začala smolenská operace a od 24. srpna do Vánoc 43 se uskutečnila další gigantická bitva o Dněpr. O všech těchto bitvách se budu zmiňovat. Pro Wehrmacht byla bitva v Kurském oblouku poslední bitvou, kde Wehrmacht útočil. Dále se již jenom bránil a ustupoval. A naopak pro Rudou armádu byla bitva u Kursku poslední obranou bitvou druhé světové války. Tuto bitvu jednoznačně vyhrála Rudá armáda. Bitva v Kurském oblouku trvala od 5. do 20. července 1943. Sovětský protiútok pak od 12. července do 23. srpna 1943. A jak jsem řekl, byla to rozhodující bitva druhé světové války na východní frontě, která zcela změnila válečnou situaci. Střetly se v ní jenom dva státy, Třetí říše a Sovětský svaz. Na straně útočníka, tedy Němců, veleli Erich von Manstein, Günther von Kluge, Hermann Hoth, Walter Model, Hans Siedermann a Robin von Kreim. Na straně vítěze to byl maršál Georgij Žukov, Konstantin Rokossovský, Ivan Koněv, Nikolaj Vatutin a Aleksandr Vasiljevský. Německo do bitvy u Kurska nasadilo 912 460 vojáků, 2928 tanků a 9966 děl a minometů a 2110 letadel. Sovětský svaz nasadil
2,501,779 vojáků, 5,128 tanků, 25,013 děl a minometů a 2,792 letadel. Již z těchto čísel zcela jasně vyplývá, že Wehrmacht v této bitvě neměl ani tu nejmenší šanci na úspěch. Na druhou stranu Sovětský svaz zaplatil vítězství mnohem větším počtem obětí. Němci při operaci Citadela ztratili 54 182 vojáků, 323 tanků a útočních děl, 159 letadel a 500 děl a minometů. Sověti při operaci Citadela, to byla jejich obranná operace, ztratili 177 847 vojáků, 1956 tanků a útočních děl, dále ztratili ztratili 1956 tanků a útočných děl. Těch děl normálních ztratili 459. Dále pak 1961 letadel a 3929 běžných děl. Tam to byly těch 459 útočná děla na pohyblivých podvozcích, včetně Kaťuší. Teď se podívejme na druhou fázi bitvy Kurska, na operaci Kutuzov. Při ní Němci ztratili 203 tisíce vojáků, 750 tanků a útočních děl a, jak už jsem říkal, útočná děla jsou na pásových podvozcích, zatímco běžná děla jsou statická, to na vysvětlení. Dále pak ztratili 681 letadel a kolik o něch statických děl bylo na německé straně zničeno, podklady neuvádějí. Sověti při operaci Kutuzov, tedy v druhé fázi bitvy u Kurska, ztratili 863 303 vojáků, 6064 tanků a útočních děl, 1626 letadel a 5244 normálních statických děl. Z těch čísel je zase jasně vidět, jaké oběti pro vítězství museli rudoarmějci přinést. Ztráty byly obrovské, ale tato bitva přinesla zásadní zvrat v průběhu celé druhé světové války. A nyní, jak jsem slíbil, se podívám podrobněji na bitvu u Dubna. To byla největší tanková bitva historie. Ta se odehrála ve dnech 26. až 30. června 1941 v trojúhelníku měst Dubno, Luck, a Brody a udála se v době masivního německého útoku a postupu do vnitra sovětské země. Sovětská obrana nebyla na tuto situaci vůbec připravena a v prvních dnech války po napadení se jen obtížně konzolidovala. Stalin sice po prohře dal příkaz k protiútoku, ale z hlediska tehdejších vzájemných sil byl tento rozkaz naprosto neproveditelný. Sovětští velitelé ale museli poslechnout Stalinovy rozkazy, a tak do předem ztraceného protiútoku posílali vojska Rudé armády a stále více jednotek, i když věděli, že není naděje na úspěch a protiútoky, že povedou jenom k ohromným ztrátám na životech i technice. Sovětským tankovým sborům v bitvě u Dubna naprosto chybělo letecké krytí a tyto sbory byly hned po počátečních útocích Luftwaffe výrazně ochromeny. První tankové boje v prostoru severozápadní Ukrajiny proběhly již 23. června, tedy den po zahájení operace Barbarossa. Kolony sovětských tanků a především tehdy naprosto neskušení velitelé se na nepřítele řítili v uzavřených svazcích a byli velmi snadným cílem německého letectva. Naprosto vázla koordinace a tankové skupiny se vrhaly na nepřítele bez jakékoliv možnosti zastavení nepřítele. V této bitvě se ukázal ohromný rozdíl mezi výcvikem sovětských a německých osádek tanků. Sovětské osádky zaostávaly ve všech taktických i bojových úkonech, takže pro Němce nebyl problém oddělovat útočící sovětské tanky od pěchoty, také izolovat a pohodlně ničit. Protiútok měl být proveden 26. června a spojenými silami několika frontů měl být německý postup zastaven. Čtyřdenní tanková bitva měla velmi zmatený průběh. Tanky
generálmajora Karpeza podnikli u Raděchova útok, který sice byl pro Němce překvapením, ale díky skvělému spojení německých vojsk byl brzy odražen. Do boje se poté vrhaly další mechanizované sbory a opět většinou nekoordinovaně, na čemž měli velmi velkou a neblahou zásluhu političtí komisaři, kteří hnali velitelé tanku do útoku pod podmínkou zastřelení velitelé tanku, který by odmítl se tohoto šílenství zúčastnit. Uvedu jeden názorný případ. Velitel tankové jednotky odmítl poslechnout příkaze komisaře, který chtěl z tanky přejet bažinu. Velitel byl zastřelen. Velení převzal komisař, který neměl pražádné vojenské vzdělání ani zkušenosti, a celá tanková divize pak v bažinách uvázla. Ale kdyby jenom to, většina tanků se v bažinách utopila a zachránili se jen ti, kteří šíleného komisaře neuposlechli a z potápějících se tanků vyskočili a uháněli zpátky ke svým druhosledovým jednotkám. Dále se běžně v této bitvě stávalo, že velmi mnoho sovětských tanků zůstalo v bojích stát pro nedostatek paliva nebo kvůli velmi častým poruchám, a tak se stávaly velmi snadnou kořistí Luftwaffe. Na Dubno provedla útok 8. tanková mechanizovaná brigáda, které velel další komisař, Nikolaj Popěla. Ten z neznalosti útočil naprosto bez podpory pěchoty. Sovětským tankům se zpočátku sice podařilo Němce překvapit a zničit odstavenou německou techniku, avšak okamžitě byla povolána Luftwaffe a následoval rychlý protiútok a celý tankový sbor byl zničen, anebo tanky zůstaly stát bez paliva. Proto byl dán rozkaz je zapálit a vojáci se museli z obklíčení probíjet jednotlivě na vlastní pěst. Generál Kirponos, aby to jeden z mála tehdy schopných velitelů, dal 29. června rozkaz k odstranění chyb a nedostatků, například zabezpečení křídel, což vůbec nebylo, zlepšení průzkumu, ale hlavně používání radiostanic k zajištění součinnosti mezi tanky, pěchotou a dělostřelstvem. Tento schopný velitel ale nemohl v žádném případě kompenzovat nedostatky ve výzbroji, logistice a strategii. Například 15. mechanizovaný sbor měl jen 2 spojovací jednotky místo potřebných 8. Nebo 22. mechanizovaný sbor ztratil během prvních 8 bojů dnů boje 190 tanků a z nichž muselo být 58 tanků zničeno samotnými svými osádkami, protože jim chyběly náhradní díly. Kruté boje mezi německými a sovětskými tanky probíhaly až do 30. června 1941. Sověti se za cenu vlastního sebeovětování vrhali do útoků, kde se jim sice dařilo ničit techniku nepřítele, ale jejich ztráty byly ohromné. Na sovětské straně, a to je velice důležitý fakt, bojovaly starší typy tanků, které se těm německým zdaleka nemohly vyrovnat, a Sověti v té době měli jen několik naprosto nových a moderních tanků T-34, KV-1 a KV-2. A právě tyto tanky se i v této bitvě staly pro Němce krutou noční můrou. Byly totiž odolné vůči střelbě z německých tanků a převyšovaly německé tanky v té době ve všech parametrech. Tyto nové stroje proto musely být ničeny letectvem nebo protiletadlovými kanony sklopenými na přímou střelbu ráže 88 mm či tankoborníky, což byli specialisté s pancéřovými pěstmi, kteří ale museli tuto zbraň používat pouze na velmi krátké vzdálenosti. A mnoho jich také padlo. Bitva u Dubna, někdy je též nazývána bitvou u Brodu, skončila naprostým německým vítězstvím. Zbytky sovětských tankových vojsk byly nuceny stáhnout se i s pozemními jednotkami na čáru opevnění, tedy na takzvanou Stalinovu linii. V této bitvě velili německým vojskům Gerd von Rundstedt, Ewald von Kleist, Werner Kempf, Eberhard von Mackensen a Hyacinth Graf Strachwitz.
Na ruské straně to byli Michail Kirponos, Maxim Pukájev, Ivan Muzišenko, Michail Potapov a nastupující vojevůdce Georgij Žukov. V bitvě se střetlo na německé straně 50 tanků, na sovětské straně jich bylo 3500. Zatímco v bitvě ztratili Němci jenom 200 tanků, Sověti přišli o více než 800 tanků. Co se počtu tanků v součtu obou stran týče, byla bitva u Dubna tou nejmasivnější tankovou bitvou vůbec. Ale ve srovnání s bitvou u Kurska, kde již zastaralé sovětské tanky vůbec nebyly, byla tato bitva mnohem méně důležitá, i když je pravdou, že Rudá armáda tehdy dostala od Němců pořádný výprask, ale v počátku války na východní frontě to byl zcela běžný jev. Teprve za nějaký čas, naplněný prohrami a ústupem, vyprodukoval na sovětské straně mnoho skvělých vojevůdců, kteří podepření fanatickými výkony vojáků dokázali průběh války otočit. A teď se vrátím k bitvě u Kurska. Součástí této ohromné bitvy došlo i k velkému tankovému střetnutí, jak už jsem se zmiňoval, u vesnice Prochorovka. Podívejme se na tuto bitvu podrobněji. V moderních dějinách války bývá obvyklé, že jedna strana útočí na bránícího se nepřítele nebo pronásleduje jeho ustupující jednotky. Jenom velmi výjimečně se oba protivníci současně rozhodnou, že svých cílů dosáhnou útokem. A pak dojde ke střetnému boji. Jednou z takových ojedinělých případů byla i bitva u Prochorovky. Tato vesnice uprostřed ruských stepí leží severně od Belgorodu a celých 100 kilometrů od Kurska. O zapadlé vesnici nikdo nevěděl a ani o ní nikdy neslyšel. Dnes jméno Prochorovka znají všichni, kdo se zajímají aspoň trochu o druhou světovou válku. Po týdnu probíhající útočné operace Citadela se Němci snažili uzavřít ramena kleští, ale nebyli schopni prorazit sovětskou obranu. Možná i proto, jak už jsem říkal, že zásluhou rozvědky Sověti znali čas i místo útoku a pouhou hodinu před jeho začátkem spustili mohutnou dělostřeleckou palbu, kterou způsobili Němcům velké ztráty. Ale hlavně zcela rozvrátila tato dělostřelecká palba jejich původní plán. Navzdory tomu Němci vyrazili do útoku proti mohutné, dohloubky členěné obraně, ze které rudoarmějci nehodlali ustoupit ani za cenu velikých ztrát. A německý útok začal váznout. Úkolem uzavřít kleště byla pověřena skupina armád jich generála prvního maršála Ericha von Mansteina, jehož údernou sílu tvořila 4. tanková armáda generálplukovníka Hermana Hotha, známého tím, že se pokusil probít se k obklíčené 6. armádě u Stalingradu. Jeho armáda byla posílena o 2. SS tankový sbor. Další jednotky 3. tankového sboru překročily řeku Doněc a vybudovali předmostí chránící pravé křídlo postupující 4. tankové armády. Proti nim stála 5. gardová tanková armáda generálporučíka Pavla Rotmistrova, vyzbrojená 500 tanky převážně typu T-34-70/76 a T-70 a tvořila zálohu stepního frontu generálplukovníka Ivana Koněva. Rotmistrov zaujal obranu v prostoru vsi Starý Oskol. Němcům se však podařilo proniknout na jižním úseku fronty sovětskou obranou a proto byly Rotmistrovovy jednotky ráno 12. července vrženy do útoku. A stala se neuvěřitelná věc. Na poli o rozměrech zhruba 4x6 kilometrů, které bylo na severu ohraničeno řekou a na jihovýchodě železničním náspem, proti sobě navzájem vyrazila dvě velmi silná tanková uskupení, čítající celkem asi 800 tanků. Ani jedna strana neměla představu o tom, co proti nich zamýšlí. A tak obě strany útočily. Řeš, která zákonitě nastala.
patří k nejkrvavějším a nejurputnějším bitvám válečné historii. Sověti věděli, že jde o všechno. Byli si také vědomi palebné převahy nových německých tanků, ale jejich nižší rychlosti, a tak se snažili co nejrychleji se dostat co nejblíže k ním. A navíc věděli, že proti ním stojí jednotky SS, které každý sovětský člověk, vojáka nevýjímaje, do morku kosti nenáviděl. Divoká palba u obou stran byla tak vedena z bezprostřední blízkosti, často i méně než 300 metrů, a v desítkách případů Sověti německé tanky taranovali, tedy najížděli do nich a tím je likvidovali. Často se stalo, že na jednoho Tigra najelo současně i několik T-34. A dokonce se staly případy, že německé Tigry byly taranovány sovětskými lehkými, ale nesmírně rychlými tanky T-70. A ke všeobecnému zmatku přispělo i počasí. Bylo suché a velmi horké léto. A po ranních náletech a bombardování hořela step. Vysušená pšeničná pole hořela taky a plameny a kouř stěžovaly tankistům orientaci. Dopoledne se navíc přihnalo několik letních bouřek, velmi prudkých, které situaci ještě zhoršily. Pro ilustraci uvedu jedno hlášení z T-34, jehož velitel do vysílačky říkal, a bylo to, jako vždy, přepsáno do písemné podoby kvůli hlášení. Komentoval to velitel T-34 takto. Z mého velitelského stanoviště bylo vidět jen proudy deště, oblaka, kouře z požáru a uprostřed nich záblesky. Často je těžké rozlišit, co jsou blesky a co palba tankových kanónů. Po velikém poli co nejvyšší rychlostí projížděly tanky obou stran a sváděly jednotlivé soupoje. Taktika, konec citátu. Taktika a jednotné velení bylo to tam. Vyšší velitelé mohli jenom přihlížet a prakticky neměli šanci jakkoliv ovlivnit výsledek boje. Obě strany nasadili do bitvy i veliké množství bitevních letounů, aby redukovali počty nepřátelských tanků, ale u Prochorovky měli osádky letadel velké problémy rozlišit vlastně nepřátelské tanky, protože se neustále mísily. A nebylo proto nic výjimečného, že bitevníky ničili i vlastní tanky, a to na obou stranách. Z tohoto důvodu byly později na obou stranách bitevní letadla odvolána. A právě z tohoto důvodu, tedy nemožnosti rozlišit vlastní a nepřátelské jednotky, nebo ti nebyly dodržovány bojové linie, umlklo i dělostřelectvo a také na obou stranách. Někteří vojenští analytici zdůrazňují význam a úlohu těžkých německých tanků PZK PFV6 Tiger, ale hlavní tíhu nesly lehčí tanky, doplněné útočnými děly na pásových podvozcích Stuk 3. Na sovětské straně to byly především nejmodernější T-34. Bitva u Prochorovky nebyla žádnou brilantní ukázkou taktiky, byl to masakr, kde bojovali všichni proti všem a každý hlavně o přežití. Neexistovalo ani na jedné straně jednotné velení. Tanky s maximální rychlostí vířily mezi sebou a střílely na vše, co se v zaměřovacích objevilo. Po bitvě byla vidět apokalypsa. Například na jedné straně zničený Tigr, kterého taranoval T-34, ale v zápětí byl zasažen granátem dalšího kolem projíždějícího německého tanku. Podle svědectví přežívšího sovětského velitele T-34 přežili jenom ti, kdož měli štěstí. Nic jiného v tom nebylo, protože nikdo nevěděl, kde se v dýmu a prachu objeví nepřítela zasáhného. Vojenské umění v této bitvě vůbec nebylo podstatné. Tankovou bitvu u Prochorovky nakonec vyhrála Rudá armáda. A jak jsem říkal, nezúčastnilo se jí, co se do počtu týká, tolik tanků jako v bitvě u Dubna, ale za to byla nejkrvavější, nejbrutálnější a nejpodivnější tanková bitva celé druhé světové války. Dodnes nebyl nikdo schopen přesně stanovit ztráty na obou stranách. Nejnižší a nejvyšší odhady a narůst to z různých stran se od sebe liší až o 200%. Ví se jen, že Sověti měli mnohem větší ztráty než Němci,
ale zásluhou mnohem vyššího počtu tanků tuto bitvu vyhráli. Němcům se tak nepodařilo splnit hlavní cíl operace, a to obklíčit sovětská vojska. Zatímco u Kurska stále ještě probíhala gigantická bitva, která zásadně změnila vývoj druhé světové války, stavka již uvedla do chodu další operaci s názvem Operace bojevůdce Rumjancev, už jsem o ní hovořil. Jindy se též hovoří o čtvrté bitvě o Charkov. Operace byla pojmenována po významném ruském vojevůdci z 18. století Piotru Rumjancevovi. Když Rudá armáda zatlačila Němce zpět od Prochorovky, měla však velice prořídlé stavy zejména tankových vojsk. Znamenalo to, že se musela v těchto místech zastavit a čekat na doplnění jak vojáků, tak i techniky. Trvalo to necelý měsíc. A jakmile byly stavy doplněny 3. srpna 1943, došlo k zahájení operace vojevůdce Rumjancev. Vojska se valila na Belgorod, kde se však nacisté urputně bránili, ale přesto byl Belgorod 5. srpna osvobozen. Město sice rudoarmějci dobili, ale nepodařilo se jim porazit nepřítele tak, aby se zhroutila fronta. Německá tanková vojska se snažila manévrovým bojem typu zasaď úder a zmizni zastavit sovětské tanky. Jenomže sovětští velitelé tanku se již od Němců naučili manévrovat s podobnou dovedností a zásluhou mnohem vyšší rychlosti T-34, která v nejmodernější verzi dosahovala i přes 60 km v hodině, tak se sovětským tankům podařilo dne 9. srpna udělat průlom do německé obrany. V té době byla Rudá armáda rozdělena do dvou směrů. Voroněžský front se věnoval západnímu uskupení německých armád a stepní front postupoval na Charkov. Ve dnech 11. až 12. srpna se Němci snažili Rudou armádu zastavit několika prudkými protiútoky, ale byli vždy poraženi, když sovětské velení nasadilo do bojů všechny své zálohy. Boje se na některých místech protáhly, například v prostoru města Bogoduchova se urputně bojovalo až do 17. srpna a další tvrdé boje se rozhořely u vesnice Achpirky. A právě 17. srpna se Němcům podařilo před Charkovem Rudou armádu zastavit. Hrozilo krvavé dobývání velmi opevněného města. Ale sovětské velení se do toho nepustilo. Začalo Charkov obklíčovat a neprodyšně uzavírat. Němci se obávali vzniku dalšího kotle jako u Stalingradu a proto raději 22. srpna vydalo německé velení rozkaz město opustit. Ústup začal o den později, ale s taktikou spálené země. Němci na ústupu zabíjeli vše živé, vyhazovali do vzduchu stavby a zapalovali je. Rudá armáda vstoupila do Charkova dne 23. srpna, čímž tato operace skončila. Operace vojevůdce Rumjancev trvala od 3. do 28. srpna. Na straně Velkoněmecké říše byl vrchním velitelem Erich von Manstein. Na straně vítěze, tedy Sovětského svazu, to byl Georgij Žukov. Čtvrté bitvy o Charkov se zúčastnilo na německé straně 200 000 vojáků a na počátku měli 237 tanků, ale během bitvy bylo dodáno dalších 100. Na sovětské straně útočilo 1 144 000 vojáků, tedy měli ohromnou převahu a k dispozici měli 2418 tanků, 13 633 děl a raketometů. Nacisté měli v této bitvě 10 000 padlých nebo pohřešovaných a 20 000 raněných nebo zajatých. Bylo jim zničeno 240 tanků a další z nich padly do rukou vítězných rudoarmějců. Na straně sovětské bylo 71 611 padlých, 183 955 raněných nebo nemocných a sovětí přišli o 1864 tanků a 423 děl a raketometů. Jak je vidět z těchto čísel, každé vítězství Rudé armády
bylo zaplaceno ohromným počtem obětí. A podívejme se i na další bitvu. Tentokrát se bude jednat o bitvu o Smolensk v rámci operace Suvorov. Ta trvala od 7. srpna do 2. října 1943. Po porážce u Kurska ztratilo německé velení poslední šanci udržet na východní frontě rovnováhu sil. Byl osvobozen Belgorod, Orel a 23. srpna 1943 pak i Charkov. Počátkem srpna 1943 Hitler přikázal budovat tzv. Ostval, obranou linii Panterbotan, sahající od Finského zálivu až k Azovskému moři. Jedním z center obrany se mělo stát město Smolensk, které bylo klíčovým dopravním uzlem a jehož zroucení by znamenalo vážnou trhlinu v celé německé obraně. Nejdůležitější oporou této linie byla třetí největší evropská řeka Dněpr, která měla definitivně zadržet postup Rudé armády. Tato obranná linie se stala cílem sovětského letního a podzimního tažení a její dobytí je známé jako bitva o Dněpr. Smolenská bitva bývá někdy uváděna jako součást této gigantické operace. A tak se na ní nejdřív podíváme podrobněji na tu předzvěst bitvy o Dněpr, tedy bitvu o Smolensk. A pak se samozřejmě budu věnovat bitvě o Dněpr, která znamenala počátek vyhánění Němců z území Sovětského svazu. Ale, vážení přátelé, jak o bitvě o Smolensk, tak i o gigantické bitvě o Dněpr si opět povíme až příští týden.